4, 3, 2, 1. Tento start se podařil velice solidně, naprosto žádná havárie. Myslím si, že profesionální výkony všech jezdců. A vidíte souboj druhého Jirky Cigánka a třetího, tuším, Tomáše Kubici. Tady se někdo vyboural, čekáme na nasazovače. Tak to byl Liborové voda, bohužel. A Radek Flek v podstatě si získal velice slušný náskok v této finálové jízdě a pravděpodobně vyhraje i tuto jízdu. 3, 5, 6, 8, 9, 10.